Halo? Halo? Tady. Sousede! Co? Já tady plavu venku v bazénu, kde seš? Sousede, kde seš? Bauchyči, co potřebuješ, prosím tě? No, nazdar, sousede, prosím tě, nemáš cukr? No jasně, krystal, vem si, není problém. Ty máš teďka nouzi, co? No, pandemie mě postihla, o práci jsem přišel, nemám do čeho pořádně píchnout citrone, prosím tě. No jo, hele, ale já mám teda důvod k oslavě, protože teďka ti kamaráde zaměstnám, pomůžeš mi se stavbou akvaparku. Jo. Když to vemu kolem a kolem, tak já stejně nemám moc co ztratit, ale seš to ty, takže vlastně mám co ztratit. Ale na druhou stranu, proč ne? Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, já vás vítám u dalšího videa z Mineru a hnedka pro začátek bych chtěl velmi rád zmínit, že pokud byste chtěli co nejdříve další díl Mineru, tak tady prskněte like a posdílejte tohle videjko svým kamarádům. Pokud ještě nemáš odběr, určitě ho zanechej a taky zaškrtni zvoneček pro sledování nejnovějších videí. Taktéž je potřeba pro začátek zmínit, že nejsem úplně jednoduchá pracovní síla a jsem velmi obtížný zaměstnanec. Takže Citrone, ty máš slovo a řekni nám, co dneska budeme teda tady v tom tvým komplexu dělat, protože dámy a pánové, je potřeba zmínit, že Citron na rozdíl ode mě tak pravidelně tady hraje, streamuje, natáčí videa a má to tady fakt strašně moc obrovský. Oproti mně, což jako ruku na srdce velmi se stydím, ale taktéž jsem si slíbil jedno z předsevzetí a to je to, že Miner budeme točit v tomto roce častěji. No naposled jsem ho točil měsíc zpátky, takže jsme tady. Už je zase čas na to. Já nevím teda, jestli to tady je tak velký, to nevím, ale baví mě to tady rozšiřovat. Schválně, tady už to znáš, tady už jsi byl, myslím, na návštěvě všude, viď? No, jako byl jsem tady na návštěvě, nemůžu říct, že bych jako to tady úplně jako proskoumával skrz naskrz, ale bylo to tady moc pěkné u tebe, tady jako ten tvůj hotel, ten jsem viděl, ten je dobrý, ten je fajn. Jo, tak ten se nezměnil, ten zůstal teda stejný, starý, dobrý hotel. Pod ním se to trošku změnilo, villagery tam mají trošku víc místa, tam tě potom vezmu, ale zásadní věc, co tady přibyla, tak je tenhle ten aquapark. Já bych chtěl, aby nad ním se tady tyčil obří trojzubec z vlny, který by schoval vlastně ten výtah u té mob farmy a byl by to teda takovej aquapark, vlastně aquamarine k tomu hotelu. Tady bude takhle stánek se suvenýry, u vchodu si koupíš nebo případně tady v obchůdku nějaký lístky, třeba za diamant 10 lístků a budeš moct prostě tady chodit na atrakce. Tady plánuju podvodní restauraci, ale ta tam ještě teda není, jo. Já ti dám, jestli chceš nějaký jídlo od cesty, ale co Ukáž. už funguje, tak jsou asi tři nebo čtyři atrakce jiný. Takže jedna, ta je zadarmo, to si můžeš vyzkoušet, to je obyčejná klouzajda, akorát já tady nemám to teďka tlačítko, tak počkej. Takže vlastně, dámy a pánové, dneska v této epizodě, pokud to teda naprosto chápu správně, tak bychom se měli podílet na tvorbě epického projektu akvaparku na Mineru. Chápu to No to správně? víš. Ano, já tě zaměstnám ohledně stavby jedné konkrétní atrakce, do kterých se mi samotnému nechtělo a to a klidně si to spust, hlavně si nejdřív zkontroluj nad sebou, ať se netrefíš hlavou do toho. Stoupni si. Yes, můžeš se sklouznout. Deepstrider je Dobrý. teda nepřítel, jako tohle z toho akvaparku trošku, ale někdy toho, někdy naopak bude potřeba. To já potom u těch atrakcí poznamenám. Hele, třeba tohleto už je plně funkční, tohle se jmenuje účkovej tobogán, jo. A i tě můžu takhle vystřelit nahoru a ty se tam chytni vody, dobře? Okej, okay, nemá to. A Tak. já jsem zaspal. Ještě jednou, prosím. Pohodě. Víš co, a teďka jenom, hoď další lístek. No, chytil jsem se vody, no. Už jedu nahoru. Super, a sundej si boty a uvolni se a ono tě to bude vozit pořád Aha. dokola. Aha. Ale musíš si sundat boty, nesmíš mít tam Jo. Strider. Okej, tak to zkusíme ještě jednou, tak. A nic nemám dělat, jo? Nic Ne, nedělám. nic, jenom relaxuj, chill. Okej. A dobrý. Okej. A To je. jezdíš furt dokola, takovej upgradeovaný výtah u mob farmy vlastně. To je bomba, ty. A jo, jezdím furt dokola jak blázen. Dámy a pánové, atrakce, která funguje jak má, ale už začíná být trochu špatně, vykašleme. Ne, já jsem vyhodil meč do Ne! Dobrý. Dobrý, máš ho.
No, jsem zpátky, dobrý. Tak, co tady máme dále? Hele, ještě je tady funkční tato atrakce, tu jsem dodělal kolem Silvestra. A opět koukej nad sebe a vystřel se a chyť se vody, jo? Musíš koukat nad sebe, nesmíš se praštit. Já koukám, počkej, už tam budu. Super, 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 tak užij si to, čekám na tebe dole, vůbec se neboj. Jo, už mi to vystřeluje, aha, ok, už jedu nahoru. Tak. Jo, on se lekl, normálně. A dolů. Dobrej, ok. Takovej pád, tohle se jmenuje propadliště, to s tebou prostě třískne dolů. Teďka musím doplnit raketky, ale ještě tam je vlastně to možná vidíš dispenser, který střílí raketky, když padáš dolů. Takže ty efekty jsou docela potom pěkný. No to je zajímavé, velmi zajímavé. Kterou myslím, že si užiješ celkem, protože Baukyči, tohle jsem stavil special pro tebe, jo? Tohle je parkour totiž. Drtivá porážka parkourová, ukáž, nebo kračuj rovně. Můžeš si to zapnout znova. Jako jo, takhle, mám, to udělaný... mám to free ještě, mám to ještě free, jo, říkáš. Jo, máš to free. Já to plánuju rozdělit na levely, od nejlehčího po nejtěžší, třeba 3 levely, a že by vždycky na konci byla truhla, kde by si mohl vzít odměnu. Ale samozřejmě nechtěl bych, aby mi tam někdo vyletěl elitrama, že jo? No tak samozřejmě, že elitry to není moc dobrý, ale tam jsem nevěděl, jak se dostat, hele, počkej, ale já se teďka usnadním, protože chci vidět se nahoře. Jo, to se koukni. Tady je konec, ne, já si teda předpokládám. Jo, tady je konec prvního levelu prozatím. Skáče se tady vlastně i po endrodech, po hlavách, dokonce je tam i jeden trik se slimem, co je potřeba. A pozor, dokonce když je někdo hajdalák, tak ti nechá na tom slimu otevřený trapdoor, respektive takhle zavřený, no a to se neodrazí, že jo? Takže si ho musíš nejdřív otevřít. Tady mám takovýhle základní parkour pro začátečníky, ale samozřejmě i pro pokročilé, záleží na to, jak se cítíš. To beru na vědomí. Tak jo, hele, tohle vypadá zajímavě. Já jsem si tady určitě tehdy s vším pamatuju si to na jednom streamu, když jsme ještě streamovali poměrně pravidelně, což se samozřejmě bude brzy zase měnit, tak tady máš ty horký lázně, že jo? To jsem testoval, to jsem koukal, to je velmi relaxační a pohodový. No dobře, ano. Tady máme teda tvůj aquapark, tvůj epický projekt na mineru v rámci aquaparku. Já si myslím, že bude úplně ideální, když ho otevřeš třeba na jaře. Aby všechno stavěl, aby se zavrou. Hele, já to otevřu v létě, až bude hezky nějak, až lidi budou moc zase do toho dokoupališť a tak. Ale do té doby tady potřebuji ještě dodělat pár atrakcí. A já bych od tebe chtěl konkrétně pomoct s touhle atrakcí. Poznáš, o co tady půjde? To bude dropper na bedrock a zpět. Jo, přesně jak se tam píše, tak spadneš dolů. Já jsem si to přečet vlastně... totiž, no. V pohodě, ono to tak i vypadá, bych řekl, že prostě na jedné straně spadneš dolů, tam tě vezme voda, dá tě na druhou a tady tě vyflusnou soul sandy nahoru. S tím, že zajímavý to bude tím, že chci tady udělat do stěny různý sklípky a tam budou pokoje youtuberů, asi všech na mineru, tam zkusím udělat pokojíčky a tím pádem, když bude člověk padat, já bych chtěl, aby člověk padal se slow fallingem, jo, já na to mám šípy, takže tě normálně střelej, 30 sekund budeš padat a budeš se moc koukat na ty pokojíčky, co tam jako má. No, přesně takhle, a pak vyletíš nahoru a je to. To jsem úplně nechtěl, to jsem no, přiznám, že úplně nebylo. Hlavně, že se ti nic nestalo. No, jak já jsem si rychle použil elitry, že jo, naštěstí, tak je to v pohodě. Takže, tak. Takže co bude můj dnešní úkol za minimální mzdu, mi teda pověz. Takhle, já ti dám půlku skla, jo, nějaký sklo ti tady dám, cukr, krystal, jak jsi chtěl, sousede. Ano. Půjdeme dolů. Prokopeme to na druhou stranu, já ti možná ze zhora spočítám kolik bloků a vykopeme to zase nahoru. Potom tam položíme soul sand, nějaký kelpy a už by to mělo být schopný teda pojmout hráče, vzít ho to vedle a tady ho to vyflusnout nahoru. To je základ. Uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat, podle mě to bude mít rychle, takže potom bychom mohli dělat vršek a nějaký zdobení a myslím si, že bychom mohli začít s tvým pokojem, to by bylo úžasný. S mým pokojem, no tak to je super. Tak já, hele, když mi dáš chvilku. Nemáš nějaký TNTčka tady náhodou, prosím tě, u sebe? Jo, takhle ty to chceš těžit, ne, to nemám. Ne, já že bych si šel odpálit svůj barák, jako, protože jestli tady budu mít svůj pokoj, tak proč bych jako... Jo, takhle. Ne, no, okay. No, chápu. Můj projekt necháme mým projektem. Můj dům, s kterým jsem si dával takovou neskutečnou práci jednu epizodu, rozhodně nebudu eliminovat. Každopádně, pointa je tedy toho, já jdu teda dolů za tebou. Tak. Teďka musíme vykopat celý tohleto až na bedrock. Jo, tuhle tu část, kam se padá, tak teda až na bedrock. Až na bedrock, jo. Přesně, pak uděláme chodbu vedle,
tam to taky dáme až na bedrock a začneme kopat nahoru. Tam naštěstí to bude jednoduchý, protože mořský dno je, já nevím, ve výšce asi 40, takže by to mělo být celkem hnedka. Voda steče dolů, my dáme kelpy, ono se to hezky zaplní, přidáme pár cedulek, sklo a bude to krásný. Dobře, ještě jsme se prosím tě nebavili, potřeba bych se tě zeptat na moji pracovní mzdu. Jo, tak samozřejmě já tě zaplatím třeba v přátelství. Jo, tak to si v době pandemie moc nekoupím. Dobře, tak já ti dám nějaký diamanty, OK? To zní jako plán, dámy a pánové, vidíte? Třeba to? Třeba 20 dia za pomoc? Co ty na to? Tolik? No to... Chtěl jsem říct tak málo. Tak málo. Tak, OK. 20 dia, za mě domluveno. Jako pohoda, může být, hele, takže počkej, jako tady všechno teda musím na bedrock, dokud nenapadu všude na bedrock, jo? Jo, přesně, já si potom mezi ten bedrock přidám třeba sea lanterny nebo něco, ono to bude vypadat hezky, udělám si nad tu skleněnou podlahu. Vidíš to, by mohlo být docela hezký, kdybychom ze skla teďka udělali nad tím podlahu, tak a teďka by to chtělo začít kopat teda na stranu, kde je ten druhej ten, já se na to podívám jenom, ať vím. Jo, tady a jdu spočítat bloky. Dva bloky do stěny a pak kolik? 2, 3, 4, 5, 6. No kolik, řekněme to normálně tak. Hele, 7 bloků do strany, do týhle. Takže tady. Do týhle strany 7 bloků, ne? Tady. Do týhle, hele. Raz, dva, jo. 3, 4, 5, 6 a 7. A celý tak, to teďka chceš vykopat, že jo? Jo, tohle chci vykopat, přesně. Takže celou tuhle tu díru tady takto eliminuji, dobře, okej, máš to mít. Ale jsem rád, že mi s tím pomáháš, že to rovnou takhle i spojíme, že se spodíval do toho akvaparku, protože mě se do toho vůbec nechtělo to kopat, to asi chápu. Tohle se ti nechtělo kopat, no taky ono, já tady vidím, že ty tady máš strašně jako moc wow všech věcí, ale že bys měl všude nějaký teda jako ty, bíkny, jako abys měl lepší maj na tyhle ty věci, to nemáš jako. A tak můžu sem vzít beacon, jestli chceš, oni jsou nahoře v těch blázních. Ne, už je teďka úplně zbytečný, hele, tohle je jako kdyby si prostě naverboval partu pracovníků, dám jim lopaty, řekl kopej, oni budou kopat a pak jim po půl hodině řekneš, nebo po celém dní práce řekneš, hele, já mám bagre, ale to jsem vám mohl taky říct, že jo? Jo, hoši, neumí někdo s bagrem, já jenom, že mám bagr celou dobu. No a my no, to brzo ty, vole. Jo, já bych řekl, že víc asi dobrý, já to ještě takhle ukopu, nebo tady to ukopej, tohle co čouhá a já začnu kopat už ze zhora dolů, klidně potom přijď nahoru. Jo, takhle to mám nechat, jo, víc teda ne, víc to takhle ne, kopat nemám. Dobře, tak já jdu nahoru. Dobrý den. Ono, musel by si stavět lešení, že jo, to by bylo zbytečný, takhle to bude daleko lehčí. Jo, já bych rád se dostal nahoru, tak a teďka teda co, jako teďka kam, teďka jdeme dolů. Já půjdu do tohohle rohu, ty běž do toho rohu proti mně. Nebo pojď tam, no třeba tak jo, super tam a budem kopat teda dolů, dokud se tam nepotkáme, jo? No tak jdeme na to no, tak počkej, já jdu dolů taky, šup. Jako dolů úplně mám kopat, nebo? Úplně až dolů to dokopej, no. Jo, až dolů, dobře, tak jo, já se nadechnu to ještě teda, abych to měl preventivně úplně nejrychlejší. Hele, tak, to dáš, já jsem to teďka dál na jeden dech. Okej. Okay. A zase raketkou nahoru, bych ti mohl pak dát nějaký raketky, co? No kopu jak blázen, ale že bych někam jako kopal, to úplně nevím. Jo, neboj se, za chvilku tam seš, já jsem tam dopad, takže jde to, já už kopu teďka dva sloupce, rovnou, najednou. Já už jsem dopad někam. Že to jsem dopad někam úplně, a, halo? Já, kde to jsem? Jsi v nějaký jeskyni? No, a já umřu, ale, halo? Pokračuj, kopej dál. Nevidím. Pojď tudy. Citrone, já skapu! Pojď tudy. Tak řeknu. Jsem to neviděl. Tak, a jsme dole, no. Ale počkej, já jsem kopal tady a já jsem nešel dolů. Aha, já ještě nejsem úplně dole, tak to pak chápu. Ne, že to zastavíš tu jeskyni, jo? To nedělej, to já to použiju, já tam dám sklo, ono to bude vypadat hezky. Aha, jeden blok mi stačil, abych se tam dostal, tak to pak jo, no. To ty bych jako věděl, tak... takže já jsem tam normálně dostal chaos jako blázen, že se topím a že umřu, protože jsem se dostal do nějaký nebezpečný jeskyně, ale pravdu zůstává, že já jsem vlastně jenom prostě našel jeskyni náhodou, no tak to je bomba, no. Ale jestli chceš zajímavější činnost, tak já budu kopat a můžeš skočit do nedru pro Soul Sand, protože my budeme potřebovat potom udělat ten mechanismus, co tě vyplivne nahoru a já to tady zatím budu kopat.
No, no dobře, to může být, já můžu klidně skočit pro Soulsend, to bych asi mohl zvládnout se svojí pracovní pozicí vrchního staffmastera. Jo, tady je portál, jsem se lehl, že tady není portál, chápeš normálně. Ne, to jsem nezměnil, neboj, ten jsme stavěli spolu, to byla halloweenská epizoda, dámy a pánové, to bych neskopal. No, tak, jsem v naší věži, tak, jdeme nahoru, vidím tady kopu Soulsendu. Jo, vidím tady kopu Soulsendu, tak já jdu na to. Tak já jsem zjistil, že mi vyjde dech na to, že kopu rovnou tři sloupce najednou, takže ono to jde docela jednoduše. No šikulka seš, kolik že toho potřebuje, už mám prosím tě stack a půl. No tak stack by měl nějak stačit, to by mělo být v pohodě a až peš zpátky, tak v týmí kopule, kde je ten hotel, tak tam bys měl najít dvou čestku a ona je plná kelpu. Tak tam vem třeba dva stacky kelpu a přijď zase za mnou. Dobře, tak já teďka teda jdu do kopule, jsem v té tvé obrovské hotelové kopule a kam tedy teda kam mám jít jako? Teďka by na straně, kde je jakoby ta vstupní hala, tak tam by měla být někde dvojčestka. Nějak jako směrem k tobě trošku a tam by měl být kelp. Jaká vstupní hala, prosím tě? Jako u toho baru tvýho v podstatě, teď víš kde máš bar. Jo, aha, tak já jsem v té kopuli, ale tak musíš říct před no, tou kopulí. V té kopuli pod vodou, tak na straně toho baru. Tady je to můj najdeš, bar. Tam, hele, tam jiná truhla není. Tady já vidím svůj bar. Jo, našel jsem svůj bar. A tak najdi Cukyho bar, ten je na druhé straně. A tady je čestka. Tady je diskotéka. No, a jako... No. Zevnitř kopule. To tam určitě nemůžeš to minout. Jo, už to vidím, zevnitř. Už ho mám, no jasně, mám to. No, já, jaký tady vyhodím bordel, nevadí? Ale chápu, že jsi to neviděl, protože jsi to hledal určitě zevnitř, na suchu. No, já jsem tady prosím tě vyházel ti bordel a dávám tam teda jako, beru kelp. No, jo, nech tam bordel, to je jedno. To bude pěkný, si myslím. Jako takhle, no, já bych to chtěl vyzdobit hlavně nahoře a tady bych to chtěl nechat co nejpřirozenější. Tak jak byly ty jeskyně, tak tam jenom přidám sklo, jako to je dole i s tou lávou a tak by to prostě zůstalo na památku. Naprosto tomu rozumím. Myslím si, že by to mohlo vypadat fajn. O tom žádná. Hlavně ještě nepokládej ty kelpy, sice no, už jasně. By tě to dokázalo. Nechceme. Až to bude celý skutaný, tak to začneme pokládat. Přesně, já už mám víc jak půlku, jo, teďka kopu tři sloupce zase najednou, to bude hnedka. No ty jsi šikovnej buldozer. Děkuju, bál jsem se, co řekneš, ale dobrý, děkuju. Každopádně, my doděláme tady tu rouru, společně postavíme ten kelp a pak bychom to mohli vyzkoušet v praxi, jak to bude fungovat. Nějaká chvilka uběhla, dámy a pánové, už by to mělo fungovat v praxi, tady ještě samozřejmě ten kel prostě nahoru, v té rouře, kterou jsme vykopali úplně, ale prakticky už to funguje, takže vám to můžu jednu stranu ukázat. Počkej, pojď ještě nahoru, já ti to ukážu rovnou s těma slow falling šípama, to se ti bude líbit. Aha. Hele, vem tak si jo. Zbroj místo elitér. No. Máš? Dobrý. Jasně. Boty si vem ještě, klidně si je vem. No. Tak a this is Sparta. Aha, a já hořím, pěkně, díky no. Neboj, to tě uhasí. No. To je bomba, no. Tak, takhle pomalu si spadneš dolů. Samozřejmě tady tě bude střílet nějaký dispenser, že jo, abys nechytnul od toho, no a vyletíš jo. Nahoru. Ono to nejede, a to je těma botama ti říkám, podle mě. No to jo, ale to je jedno, to si tam teďka doběhni klidně, to je fuk. A, ale pointově to funguje tak, jak má dám, já pravda, že vždycky slowness, dostanete nějakým způsobem slow fall, přes který vpadnete dolů, podíváte se na ty okolní, věci, které tady budou postaveny, jak říkal Citron, a spadete dolů a vyletíte nahoru s tím, že to bude fungovat úplně všude, až vyroste kelp. Takže tak, prakticky tak, to funguje přesně. Tak, jak má. No, my jsme říkali, ano, že ano. To ještě nějak dokončíme v rámci designu, tak pojď, hele, jdeme to dokončit v rámci designu. No já už letím za tebou, hele. Tak, tady ten tajný vchod asi znáš, viď? Zavřeš se, hodíš trojzubec, no ale musíš mít zavřeno a nesmíme tady být dva. Tak to je bomba, no. Uděláme. Jo, dobrý, tak běž první klidně. No, dobře, tak já tam teda půjdu. Běž, dobrý, a zavři si a hoď trojzubec do toho target bloku vlevo a prolez. Já totiž nějaký trojzubec mám u sebe teďka, že jo? Tak si tam střel normálně lukem, hele, ať to ukážu. Jo, já totiž už se mám nějaký luk, že jo? já radši použiju o ten vchod, který znám já. Skrz bar. Pojď. Přesně. Já už tady na tebe čekám, už ti držím otevřeno. To už jdu. Tak, dobrý. Super, tak pojď za mnou. Tenhle znám já, tenhle si pamatuju. Tak, tady se to trošku změnilo.
Je to tu trošku větší. No, trošičku jo, no. Tak, já to zase zavřu, ať mi nezdrhaj. Jo, a tady vlastně potom ještě bude třetí patro dole. Tam plánuju takový relaxační parčík, ale zatím tady mám jenom konduit a farmu na skvidy, tak to jenom ať víš. Tak. Velmi komplexní, dámy a pánové, musím teda říct, že? Nahoru, a tady teda je ta farma na barviva. Hezky u kameníka ji mám schovanou, protože se barví terakota. Tak, a je tady jedna možnost, a to je vlastně tady si to takhle projít. Aha. A druhá možnost je vlastně na jiný barviva, to je vlastně zapnout to tady, že jo, a ono to funguje automaticky. Tak. Jo, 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 a my teda potřebujeme co? My potřebujeme trošku žlutýho barviva, to nafarmíme během chvilky, a jestli jsi vzal nějaký písek. Mám písek, no. Super, tak mi ho prosím hoď, já tady zatím vyházím nějaký bordel. Tady máš 30 taky, které jsi potřeboval, šéfe. Jo. Úplně bezva, úplně bezva. Já tady položím teda krafták a udělám z toho žlutý konkrét. To by mělo být celkem rychlý, já si tady vezmu ještě barviva. Jestli chceš nějaký barviva, tak si tady klidně vem. No, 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 zatím není potřeba, když potřeboval, přijdu se navštívit. To si myslím, že nebude problém, že jo. Tak dobře, no, dobře, to jsem nečekal, že využiješ takhle mé pohostinnosti, ale dobře. Koukni na mě, jak to udělám, jo. No. Ty udělej ze žlutý takovejhle čtverec, jo, dva bloky všude dokola, takhle, jo. Super, aha, super. A já budu dělat ten bílej vnitřek. Jasný. A to by mělo normálně stačit. Možná bych to nedělal úplně nad těma dírama. Přesně takhle, jak jsi to udělal, to bude nejlepší, no. No, no, dámy a pánové, já myslím, že dneska toho máme v nerazantně hodně za sebou. My jsme si tady teda prokázali, ukázali budoucí velký epický projekt, kterýmu jsme trošku přispěli ruku k dílu. Udělali jsme jednu z atrakcí minimálně aspoň z funkčnosti. No, takže pokud byste chtěli další video z Mineru co nejdříve, zanechte tady like, komentář, odběr, my se uvidíme příště a zatím se mějte krásně. Tak jo, já ještě jenom vás pozvu k sobě na kanál, kdybyste chtěli, hlavně samozřejmě dejte odběr Bauchičovi a like a všechno, ale my budeme s Bauchičem točit i jeden díl Mineru ke mně, takže se můžete těšit. Je to tak, no, je to tak, my budeme stavět velmi zajímavou věc, takže se na to těšte, podívejte se do popisku na Citronův kanál, čeknete to a uvidíme se příště, zatím ahoj. Mějte se a čau čau. Ty vole, člověk je zmožený z práce, boha jeho, ty vole, maká tady, plave, šestkrát se málem utopí, ty bláho, čtyřikrát si zlomí nohu. Halo, šéfe. Šéfe. Kde jste? Halo. A sousedé, zase jste na baru, jo, u mě. Šéfe, já chci zaplatit za tu práci, co jsem tady odvedl. Jo, no, no samozřejmě, já jsem ti to už sice poslal na účet, ale to nevadí, já to stornuju, tady to máš za hotový, to je v pořádku. Jsi mi to poslal ještě na účet? Jo, ale já už jsem to stornoval přes aplikaci, nic nepřijde. To nemusíš, tak v pohodě, tak však mám zaplaceno na příště, že jo, díky. Jo, tak... Ty chceš další práci? Tak to není problém. Ne, jenom si platbu předem. Tak příště. Díky.